Další. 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 Máte všichni? Takže jdeme hrát vaši oblíbenou hru. Stáda. Pěsně, když já zbůh. Poprav si prezident. Afrika není proti otroctví. V Africe se. Ne, ale tak on je proti otroctví a nikdo, a proti a nikdo otroctví. Tam přijde. A zatočí. No a zatočí. No. Ale kdo? Někdo. Nedívej se na mě. Ká, já tam přijde. Takže tam není nejdřív otec. I když je...